Máte volný pozemek právě jako my tento v naší nabídce? A chybí vám tam vaše vysněná chata? Pak máme právě my to ideální řešení. Rychle, kvalitně a s citem pro detail vyrábíme druhý domov pro každého, kdo touží zažít radostné a šťastné chvíle spojené s relaxací a odpočinkem. Právě se nacházíme v komerčním areále v Teplicích, kde se aktuálně připravuje chata pro klienta z Vyrábíme chaty.cz. I takto útulně může vypadat vaše chata. Kompletní osvětlení interiéru jsou LED světla. Možnost dalších ovládacích prvků, mini server pro ovládání chytré chaty, kompletní elektroinstalace včetně vypínačů a zásuvek, pohybové čidlo, finální výmalba extrémně bílou barvou, podlaha krytí na PVC s nášlapnou vrstvou určenou do komerčních prostor. V základním vybavení je zahrnuto sociální zařízení, toaleta, sprchový box, umyvadlo včetně skřínky, všech doplňků a zrcadla. Chata Hana, ve které se právě nacházíme, má dispozici 2+KK. Je možno ji zařídit dle vašeho přání, od designu interiéru po veškeré vybavení. Pro podrobnější informace se ozvěte Lence nebo Štěpánovi.